Tyhle notebooky. Jeden, aby všechno ovládal přes klávesnici. A touchpad taky, co? Já radši něco dotykovýho. Se nadřete, co? Ale koukám, že vám dřina nevadí. Jenomže život to není jenom práce. To musí být taky trochu zábavička. Zajít si pěkně na fotbálek. Je to to! Přestaň zírat a kup si radši dva v jednom. Třeba Dell Inspiron 13Z Touch se zárukou opravy do druhého pracovního dne a procesorem Intel Core i5. www.alza.cz